Jdeš. Nevypadá to moc dobře, Peti? Ale dobré, v pohodě. Čekal, to je to důležité. Proč by jezdil na nějaké druhé díře, keď tu máš vězděno? Tam vysí za pupek, rozumíš? Hýbeš sa, ale bojím sa, že sa prekotíš. Tam vysí za pupek, víš? Jedeš, jedeš! Sice plaveš, plaveš! Super! Plaveš, plaveš! Neubíraj, neubíraj! Prejel to! Jako poznáte sa otočí a bude spát. Ale nasraný totiž už. Mobil na izbu. Je to jedno, ale tak dobré, ako aspoň je sprdel. Tak jo, ale tak aspoň si kúpi... Aspoň si kúpi druhý, no co? To môžeme vyškrábať. Neříkám, podívaj. Dobre, drž to, jedeš, jedeš. Po centimetroch, ale jedeš. Tady je hrana, ale. Ale po centimetroch jedeš. Jedeš, jedeš. Nepřestávej. Jdu toho po hlavě a zabij. To není problém, nedočáhnu na plyn, víš? Peti, v čelu už to stojí. V čelu už to stojí, v čelu už to stojí. Teďo, když něco železného zachytil, slyšel jsi to? Teď tam něco křuplo. Tady, no. Jedna zpátečku, ale to kraje. Kam chceš je, dozadu či dopredu, ani nevím. Opatrně! Co? Opatrně na ten boční náklon. Jeď, jeď! Jeď, jeď! Jedeš! Pohybuješ sa! Ja ťa neprovokuju zbytečne, fakt sa to hýbe. Oni zatlačí za plyn. Ten klapek to máš dlhý. No poď! Ja som sa tento měsíc utopil. No a co? Mám tu doklady. Však mobil si nechaj.